News. Fit News. Informace trošku jinak. A Klára Miklasová. Český tanečník a choreograf Jemiš se do vesmíru nakonec nepodívá. Jeho velký sen se zbortil jako domeček z karet, když japonský miliardář cestu z ničeho nic zrušil. Bez tak to zrušili, protože by se přišlo na to, že je Země nakonec opravdu placatá. Je mi to líto. Nikdo nahlas nepřiznal, že na to kouká, ale všichni nakonec vyjádřili svůj názor na vítězku. Skončila nám růža pre nevestu. Guilty pleasure ze Slovenska, které si získalo i nás, Čechy. Tak moc, že si někteří začali předplácet aj slovenské vojo. Jo, hokej a politika jim moc nejde, ale jestli bratia něco umí, tak reality shows. PS, vojo můžete mít na 7 dní zdarma. No a Ben Kristoval pod palbou kritiky. Společně s Nick Tandem vydali EPčko a fanoušci nejsou vůbec nadšený. Prej je to sprostý, sexistický, urážlivý, explicitní a bůh ví co všechno. Já nevím, no. Ale pamatujete si ještě, jak Benny začínal? Já miluju tvý tělo, asi víc, než by se mělo. Jo, to byly doby. To nikomu ještě nic nevadilo. Tohle jsou Beach News. Informace trošku jinak. Klára. Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Opilý Rakušan se zastavil v Mekáči. Ne ministr vnitra, obyvatele Rakouska. Klasika, kdo by to neznal, noční zastávky ve fast foodech. Blbý ale je, že se tam rozhodl zajet autem a napálil to přímo na terasu. No jo, to je tak, když máte v noci otevřený jenom drive-in. Každý přece ví, že alkohol plus noc rovná se chuť na prasárny. Mluvím o jídle, jasný? Z největšího oblíbence rázem padouchem. Sotva opustil ostrov Čelí Marty ze Survivora obrovským hejtům. Vlastně skoro takovým, jako šíří o ostatních on sám. Kde je pravda a na čí stranu se postavíte? Je Marty opravdu šikanátor a nejste to teď spíš vy? Zůstal mu na světě už jenom kužel a kdo vlastně ještě kouká na Stardance? Dozvíte se již na podzim. Jak dlouho jste vydrželi bez sexu? Tolik jo. No, na Lennyho krevice asi nemáte. Ten se teď přiznal, že drží celibát už 9 let. Důvodem je jeho předchozí zhýralý život a taky slova jeho stejně promiskuitního otce. Ten mu řekl, budeš stejný jako já. No, tak tomu se asi dá rozumět. Dá, ne? Škoda, že mu táta neřekl něco hezčího. Třeba, já nevím, mám tě rád. Nezapomeň dát odběr a hlavně poslouchej. Fajn Radio, poslouchej online na webu fajnradio.cz. 5. červen je světovým dnem životního prostředí. Místa, které se snažíme ze všech sil chránit, ale zároveň pak na demonstrace za jeho ochranu lítáme letadlem. Přilepíme se k chodníku, jen aby pro boha už konečně zrušili plastový brčka. Ale samozřejmě až těsně potom, co odejdeme z avokádovýho branče. Jakže se to říká s tím zametáním před vlastním prahem? Což mi připomnělo další kauzu. Prsa hýbou světem, minimálně bulvárem. Tentokrát ta herečky Veroniky a Richtevy. Zdánlivě nevinná a musím říct, hezká fotka v šatech spustila mayhem. Veronika se dočkala zbytečného hejtu o tom, že si má udělat nový prsa od no-name paní, která je slavná jen tím, že si vzala známýho herce. Škoda jen, že se nedá udělat i novej mozek, co? No a narozeniny dnes slaví český ministr obrany. Pravděpodobně jediný, který brání tuto zem, ale nikdo proti němu nic nemá. Pouhých 34 let mu je dnes a na krku už mu visí zlatá. Když je třeba, umí za to vzít, ale jinak je to méďa. Docela rád se mazlí s Američany, ale nám to nevadí. Tak všechno nejlepší, Radko Gudasi. Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Blížíme se do finále. Survivor včera opustil, chvíle napětí, Pirát. A diváci jsou zklamaní, ne z toho, že by teda odešel, ale že jsme neviděli pořádnej fight s Mikýřem. No nic, pochodin zhasla a Pirátovo slovo už nemá žádnou váhu. Teda už. Otázka je jediná, změní teď kužel svůj geometrický tvar? Vědci zase na něco přišli, a to jak dlouho vydrží otevřené víno. Tak červený prý 2 až 5 dní, bílý i týden, no a šumivý jen ten den. Jako takhle, pro mě docela objevující informace. Já myslela, že láhev vína vydrží max pár hodin, ale tak já jsem z Moravy, no. A čekalo se na to jako na spasení. Bratia doufali, že až se Robert Fico vrátí, pomůže situaci na Slovensku uklidnit. No, co bych k tomu... Nestalo se.
Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Big News. Big News. Informace trošku jinak. A Klára Miklasová. Přemýšlíte nad novým koníčkem, čemu se tak třeba začít věnovat? Potápění je určitě dobrá volba. Může se vám pak poštěstit, stejně jako páru z New Yorku, který v tamním jezeře vylovil trezor se 100 000 dolary. To není špatný, co? Jen se trochu bojím, že když se budem potápět u nás, najdem akorát další sudy a peníze v nich rozhodně nebudou. Zdravíme na Orlickou přehradu. 20% obyvatel Slovenska nevěří, že je země kulatá. 21% prostě neví. Budu lhát, jsou to sice Slováci, ale i tak mě to překvapilo. Každý přece ví, že svět spočívá na zádech čtyř obrovských slonů stojících na krunýři gigantické želvy, která zvolna pluje vesmírem. No a tak nám to dneska začíná. Jo, jmenuje se to volby a svobodně se v nich můžeme rozhodovat teprve od roku 1990. Tak já jen ať na to myslíte. Dík a čau u urny. Tohle jsou Beach News. Informace trošku jinak. Klára. Nezapomeň dát odběr a hlavně poslouchej. Poslouchej. Fajn Radio. Poslouchej online na webu fajnradio.cz.